Nejdřív Teplická, pan Šmrha. Mám dotaz na pana předsedajícího, proč panu Beleníkovi udělí slovo běžně a panu Kusovi ne, po panu Kusovi se hlasuje. Já nevím, že bych uděloval nějak mimořádně slovo panu Beleníkovi. Byl to podobný případ. Nebylo jasné, jestli zmáčknul čas nebo nezmáčknul čas, a řekl jste, tak ho necháme mluvit. O panu Kusovi se hlasovalo. Já mám pocit, že to asi nebylo v době, kdy jsem tedy řídil tuto schůzi, ale to je jedno. Prostě teď jsem udělal to, co jsem udělal, a můžete mi na to kritizovat, paní Zelenková. Zelenková, hnutí pro Prahu 11, já se stotožňuji s panem Šmrhou, bylo to tady vedle mě, kdy pan Korbel taky mu nehlasoval za řízení a bylo mu od něho bez hlasování mluvit, tak já bych v rámci zasedání, protože se asi toho pomrtlo, asi lidi by se můžou ptát, mělo by se to umožnit. Děkuju. Děkuji. A pan Štiller? Já jsem seděl vedle pana Kuka, viděl jsem, že mačka své hlasovací zařízení a nemohl se. To znamená, obdivuji vás, pane Iravo, jak vidíte až sem, jestli to funguje, či to nefunguje. Váš genius sahá až do oblak Agrofertu. Nevím, teď jsem neslyšel, co jste hovořil o Agrofertu, nezajímá mě to, ale byl jsem teď informován paní Soperovou, že pan Kos byl omluven na celé jednání tohoto zastupitelstva a nějak se zapomněl přihlásit i tady u techniků, aby ho spustili. Nezlobte se na mě, ale já teda jednoznačně vidím chybu na straně pana Kose. Ale asi se o tom budeme dlouho ještě bavit, pan Mlíček. Možná bych v tomhle případě využil služeb, technický služeb pana Čapky a Liseho. Děkuju. Pan Vítek? Nevím. Co myslel, ale... Vítek, hnutí pro Prahu 11. Pamatuji se, v lednu byla diskuze o tom, kdy vlastně člověk je na zastupitelstvu anebo není na zastupitelstvu. Hlasování zapsán a nefungovalo mu technicky, aby mohl prostě hlasovat. Já nevím, o čem diskutujete. Takhle můžete prostě vyřadit jakéhokoliv zastupitele, jak si z hlasování, protože mu účelově, já neříkám, že to nastalo, myslím si, že ne, ale že prostě mu nefunguje technické, že mu nefunguje technické hlasování. A samozřejmě potom koalice nikdy nebude hlasovat, protože koalice, většina se rozhodne o tom, že prostě danému opozičnímu zastupitelu hlasování neumožní. Jako tohle neumožní mluvit. Pane Kýtku, jednak jste překročil čas a jednak ty vaše úvahy, co by kdyby a co kdo udělá. Já pokračuju, já dávám Já jsem rád, že se smějete jako maňásci. Jako pan Kos byl řádně zapsán na zastupitelstvu, byl přítomen a vy jste mu technicky znemožnili hlasovat. Chápu, že se chechtáte sami sobě, ale teď významně porušujete jednací řád zastupitelstva. On jako zastupitel byl přítomen a vy, kteří máte za povinnost technicky zajistit hlasování, jste to neumožnili. On se přihlásil, že mu nefungovalo technické zařízení, a vy necháte hlasovat o tom, zda mu umožníte nebo neumožníte hlasovat. Vy mu znemožňujete fungování jako zastupitele. Jako, chápu, že se tomu smějete, pane Jiravo, ale tady není jaksi prostor na vaše osobní hodnoty. Já prosím pana právníka, aby jasně řekl, jestli pan zaprvé formuloval, zda pan Kos byl přítomen na zastupitelstvu, nebo ne, ve chvíli, kdy hlasoval, a zda v tu chvíli měl právo hlasovat, nebo ne. Je podle mě a druhý dotaz, zda je podstatné jeho vůle jako zastupitele, kterou chtěl vyjádřit, anebo zda, jestli mu technické zařízení funguje, nebo ne. Děkuju.
Já také děkuji, jenom vás upozorňuji, že jste třikrát překročil čas na technickou poznámku a kdyby se takhle chovali všichni, tak bychom tady byli asi do rána. Pan Kos. Tak do rána to asi vypadá a přeju všem krásné odpoledne. Mně to nedalo a po jednání Senátu jsem se přišel podívat, protože už jsem viděl úryvky volných přestávkách Senátu, tak ta atmosféra je prostě neodolatelná. Nicméně já se připojuji k panu Kvítkovi a já bych chtěl teď vyložit a teď prostě, protože se to dotýkalo minulého bodu, kdy vlastně jsem a kdy nejsem přítomen na zastupitelstvu a co mám dělat. Já jsem byl omluven, přišel jsem, zapsal jsem se a před asi dvěma nebo třema zastupitelstvami nám bylo řečeno, že na zastupitelstvu je ten, kdo je zapsán. Takže já bych předpokládal, že od zápisu, jestli je potřeba udělat nějakou technickou úpravu, tak ten, kdo sedí u zápisu, bude k technikům a řekne, že ten dotyčný přišel, co byl omluven, aby zjednali teda nějaký zásah do systému. Že se to tak neděje, to je mi skutečně líto. A já jsem přišel a předpokládal jsem, že hlasovací zařízení funguje a přihlašoval jsem se. Takže, pane Jiravo, vedíte akorát to, co se vám hodí a samozřejmě dávání slova vašim koaličním partnerům, zatímco Hnutí pro Prahu 11 nikoli. To je normální váš přístup a takhle to tady na tom zastupitelstvu pod vašem vedením funguje. Takže já bych prosil o právní výklad toho, kdy je dotyčný zastupitel přítomen na zastupitelstvu a co má po příchodu na zastupitelstvo udělat, pokud je omluven. Dobře, děkuji. Minuta a půl, také o půl minuty překročil. A teď bych prosil pana Pištoru, aby vysvětlil kolegům, kdy je zastupitel skutečně přítomen. Prosím. A případně může to být návrh na nějakou úpravu jednacího řádu. Ale teď má slovo pan Pištora, děkuji. Dobrý den, Pištora, odbor kanceláře starosty. Tak, za prvé, já jsem pana Kose viděl, jak přicházel. Jakmile je tady, to znamená je na zasedání zastupitelstva, tak tady samozřejmě fyzicky je a má veškerá práva, která jako zastupitel má. To, že se to v případném zápisu nebo dalších a tak záznamy o hlasování podobně projeví teprve tehdy, když je přihlášen, to je zřejmě to, co nacelovala odpověď právní odborné právní oddělení. Tady došlo celá evidentně k situaci, která není příliš obvyklá, tudíž ani nebyl nikdo nachystán, situaci, kdy se zastupitel omluví z celého zasedání, tudíž technické zajištění toho hlasování, prostě to hlasovací zařízení neaktivuje, nezapne. A pan Kos, ale zase nedivím, že taková situace prostě nebyla a nikdo to nikdy takhle jakoby neřekl, on skutečně udělal to, co měl udělat, znamená zapsal se jakoby do prezidenční listiny, šel ke svému stolečku nebo ke svému místu a očekával, že to hlasování bude. Čili tady asi normálně lidské zkušenosti řekněme, že v situaci, kdy se ten nastavitel omluví z celého jednání a pak přesto přijde, protože ten důvod, pro který se omlouval, prostě odpadl nebo se zkrátil, tak situace prostě je taková situace, tak zřejmě v organizačním oddělení nebo někdo prostě dá pokyn technickému, že ten dotyčný zastupitel tady je, aby veškeré teda ty technická zařízení fungovala a zastupitel mohl uplatňovat veškerá svoje práva, které jako zastupitel podle zákona o organizaci Praze má. Ale prosím, to je asi jakoby tohle chvíli za mě. Jestli se pan zastupitel jako zhlásil předtím, kdy byla diskuze ukončena, nebo ne, to jsem je to přes celý sál, takže tam nás jsem jako neviděl. Dobře, děkuji za toto vysvětlení, ale protože já jsem si také nebyl jistý, dal jsem hlasovat o tom, jestli pan Kos může vystoupit, takže já jsem tu možnost dal. Nenašlo se 23 lidí, kteří mu to chtěli umožnit. Proto neměl slovo. Teď má slovo ovšem pan Dalšík Děchenský. Já bych chtěl poprosit pana předsedajícího, aby opravdu dodržoval jednací řád. A jestli si to pamatuju dobře, tak je tam napsaný, že tím, že tady je přítomen, jak se zapíše, tak může okamžitě hlasovat. A pokud ta technika, která tam není zohledněna v tom textu, tam není napsáno, že musí jít a mačknout tlačítko, přihlásit se a potom si sednout, sundat si boty a vydat tušky, to tam není. Tam je napsáno, že přijde a je tady na té schůzi, tak by hlasovat měl. Prosím vás, dodržujeme ten jednací řád a neotáčejte si ho podle toho, jak potřebujete. Už tady bylo jednou,
myslím si, že to stačilo a je potřeba se k tomu chovat odpovědně. Když tady někdo je, má právo hlasovat. Když nemůže hlasovat, tak má zvednout ruku a říct, já jsem hlasoval pro, v záznamovém zařízení to není, tak se to tam dá dodatečně. Děkuji. Děkuji za poučení, pan Stárek má slovo. Stárek to plno nevěř, no já neuvěřitelné, o čem tady dokážeme diskutovat několik minut. A tady nebyl spor o tom, jestli tady pan Kos byl nebo nebyl. Myslím, že všichni z celého politického spektra by potvrdili, že tady byl. Tady byl spor o tom, jestli byla ukončena diskuze nebo ne, jestli on byl přihlášený. To byl spor. Nebylo jasné, jak to je. Pan předsedající podle jednacího řádu rozhodl, že nebyl přihlášený. Panu Kosovi se to nelíbilo, nebo to jsou jmenovcům. Navrhl je procedurální návrh, aby se to opravilo. Ten neprošel zastupitelstvem a tím to končí. Tečka. Vše v souladu s jednacím řádem. Když ho nastudujte, vážení zastupitelé. My toto nemusíme řešit neustále dokola. Velmi děkuji panu Stárkovi a za slovo má paní doktorka Zelenková. Zelenková, do Prahu 11. Mrzí mě, kam jednání zastupitelstva došlo a je cít starosty městské části, jak postupuje a jak zvolím a jak se chováme my sami v sobě. Děkuju. Děkuji, plně s vámi souhlasím. Berte si z toho příklad i my. Pan Kvítek. Já si myslím, že pan Kvíštora to řekl zcela jasně. Pan Kos byl přítomen a v podstatě mu nemohl z důvodu technických prostě hlasovat. To znamená, pokud nefungovala technika, tak prostě hlasoval rukou tak, jak mohl. To znamená, on hlasoval formou, kterou jste vy mu prostě dovolili a není přijatelné, aby někdo hlasoval o tom, jestli zastupitel může hlasovat na zastupitelstvu nebo ne. To potom tady můžeme si udělat procedurální to, že budeme hlasovat, komu dovolíme hlasovat a komu ne. A samozřejmě prostě vyhraje prostě koalice proti opozici. To znamená, pan Kos, podle mého, a když tak ani pan Kvíštora opraví, pokud ho špatně prostě cituji, pan Kos byl přítomen a technicky mu bylo znemožněné hlasovat, technicky, a když se přihlásil prostě rukou a svůj úkol přihlášení vykonal jiným způsobem, to znamená nepoužil technického zařízení, ale vyjádřil se k tomu. Takže vy nemůžete mu znemožňovat jeho právo zastupit, a to se takom stalo. Pane Kvíštore, prosím vás, znemožnil jsem právo hlasovat panu Kosovi. Předtím se ještě hlásí obsluha našeho hlasovacího zařízení. Já se omlouvám, Žižka, technická obsluha, ale netýkalo se to hlasování, týkalo se to přihlášení do diskuze. Na hlasování už zařízení fungovalo během minuty, co si pan postěžoval, že mu to nefunguje, tak během minuty to fungovalo a na hlasování a už normálně hlasoval. Šlo o přihlášení do diskuze. Děkuju. Já vám děkuji za tu úpravu. Možná, že to posune rozpravu někam jinam. Pan Šmrha. Pouze zopakuju, navzdory právnímu názoru pana Stárka se domnívám, že o právu pana Kosa vystoupit není možné rozhodovat hlasováním. To právo prostě má.